Ahoj, zdravím milovníky filmových míst. Jak můžete vidět, prší a to znamená, že my míříme na dovolenou. A naše dovolené už jsou několik let podle toho, kde se něco natáčelo. My jsme teďka na tady Hohenwerfen, kde se točilo hlavně film Kam orly nelétají. Pojďte se podívat. Uprostřed náměstí přistál onen vrtulník, bylo tady dělo a spousta vojáků. Very tiring trip down here from Berlin. I'd like to freshen up a bit, perhaps sleep a few hours before meeting General Carnaby. I'll see you to your quarters. Thank you. Oh, the meeting will be ready then. Podívat za radistů. A z radistického místa jsou toalety. Teď se nacházíme na Werfelnu, na nádraží. Přesně těmihle místy procházeli naši špioni ještě oblečení v bílých habitech. Tady někde v těchto místech, kde máme parkoviště, tak stála dřevěná bouda, která potom vyletěla do vzduchu. No a tady už máme samotný most, Tady máme samotný most, přes který šli. Krásně jde vidět v pozadí ty domy, které byly stály v té době, kdy se natáčel ten film. Ale samozřejmě tehdy byla zima, stromy nebyly rozrostlé, tak to bylo vidět lépe. Na konci toho mostu stála budka dřevěná se závorou a tady přesně po tomhle mostě se procházel Clint Eastwood. A tady někde pod tím mostem se schovávali při výbuchu nebo po výbuchu, který tady právě nastražili v boudě. Tady někde stála ta bouda. A přímo tady z toho místa je vidět krásně Hohenwerfen, hrad, na kterém jsme teďka byli, kde se natáčela velká část těch hradních scén. Návštěva hradu Schloss Adler je za náma. Pokud pojedete okolo, budete v Salzburgu nebo okolí, tak vám určitě doporučuji se tady zastavit. Stojí to za to. Čau.